Asi jo, já jsem právě chtěla ti říct, že mně přijde super, že jsem o tom přemýšlela teďka, že jsme začali s těma novejma technologiemi nebo vůbec videem pracovat od té osobní anamnézy, že to přišlo fakt jako s dokumentem. Víš, jako kdybychom potřebovali ten materiál nějak přirozeně použít, protože ty dokumentární věci to potřebujou. Není tam jenom ten herec, ale máš nějaký jiný médium, který ti to prostě jakoby sděluje. My jsme se k tomu dostali organicky. Třeba někdy to funguje, že ty nový média jsou na to našroubovaný a vlastně říká, teď to divadlo ho jako nepotřebuje. Ale my skoro ve všech inscenacích, kde jsme to používali, tak byl nějaký dokumentární základ, nějaký jako přesah k životu. Ne, ona to vlastně ukazuje pro kameru. A ty zároveň vidíš, že ona to ukazuje pro kameru. A když se podíváš do té obrazovky, tak vidíš jenom tu slzu, která ukapává tou hudbu. Vidíš to, jak to ona vyrábí, naprosto vytváří a na té kamere vidíš jen výsledek, který ty vlastně, aniž by tam byl tenhle ten komentář, tak tomu naprosto věříš, podlehneš. Když se koukneš na ní, což se divák může rozhodnout sám, tak dává ten odstup tomu. Úplně jsem cítila na těch divácích, že si řekli, ty vole, a právě úplně se smáli. Jako by vlastně vnímali ten fórek. Vlastně ten divák si úplně uvědomí, co ta telka dělá. Dojme. Ten terapeutický moment je vlastně v tom, že to z těch lidí dostaneš. Oni to někdy v tom životě mají. Ten spouštěcí moment musí být pak pravda. A ty si řekneš, jo, tohle je ono. Z toho se to udělá. Z toho se to dá udělat. Jakým způsobem to najdeš ve svém životě a uděláš z toho to divadlo, tu show.
Záleží na úhlu pohledu. Záleží, jestli člověka natočí, jak drží tu zbraň, nebo ne. A když ho natočíš s tou zbraní, tak to vypadá, že ho týrá. A když tam nedáš tu zbraň, tak to vypadá, že ten, co klečí, týrá toho druhýho. Manipulace přes ty média. Jsem si uvědomila, že ve čtvrťáku na DAMU, když mi všichni říkali, ty děláš to fyzicky. Ty děláš to pohybový. Bla, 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 bla. Mně přišlo, že se člověk uzavírá nějakému vývoji a hledání specifického jazyka pro tu dobu, ve které žiješ. Ano, výborně. Mám se pořád dívat do té kamery? Nebo vyjádřit to, co potřebuješ. Nejde přes pohyb, ale přes něco jiného. Tak jsem se rozhodla, že nechci. Tak jsem se rozhodla, že nechci. Ježíš, někdo mě honí. Nechte toho. Můžu to. Jenom potřebujeme vypnout, aby ten zvuk nerušil. Nebo jako jenom stáhnout to. Nebo když si to vybavte, ten hovor. No, za chviličku zavolám, jo? Větší čuně, a co říkáš o osobních věcech? Jakože dělám prasány, ne? Ne, to se nedá říkat, že mluvím o menstruacích. To se říká, že mám na tebe šovinistický forky. Dá se to tak říct? Jako když jsem tě plácla přes tu prdel. Tak si věl třeba. Ty se bojíš fyzického kontaktu se mnou. Já třeba se ti nemůžu dotknout. Jako vem si Helsinky. Tam si spal na zemi. Jediný, kdy jsme spali, bylo teďka u tebe doma. A to, když jsem přes tebe přelezala, tak se ti to nelíbilo. Šovinistický. Šovinistický. Já s tebou flirtuju, chápeš to? Základem komunikace je permanentní filtr. Flirt.